Velkolepá bariéra na území Velké Británie tvořila po 300 let severní hranici Římské říše. Val je natolik významný, že získal status světového dědictví. A je to také neuvěřitelná časová schránka, okno do lidské minulosti. Odhalte s námi záhadu jednoho z divů starověku. Byl to monument, který neměl obdoby nejen na ostrově, ale vlastně v celé říši. Tajemství Hadriánova valu ve středu ve 20 hodin na CS History.